Dobrý den, zdravím všechny u posledního videa z cedníka v extralize za červeno-bílé barvy v olomouckém týmu. Poslední zápas nás čeká proti týmu, který se dostal letos do semifinále a je to tým Chemiků z Litvínova, tak uvidíme, jak se cedníkovi bude dařit v posledním zápase za HC Kohouti Olomouc. Jako první ovšem vyslali projektil naši borci, kteří ohrozili brankáře Godlu, byl to Rostislav Oleš. Svížný úvod do utkání, v Vůli máme po pravé straně, které vyhrávají naši hráči. Rašnerová střela, tyčka teďka podle mě, to byla Oleš, Knotek, teďka je to znova Rašner, Plášek zkusí vystřelit, zkusí a my vedeme 1-0. Plášek mířil přesně do levého horního růžku a my se můžeme radovat z vedení, tak to nebývá časté, aby jsme hned takhle brzy skórovali, podívejte se na to krásně, dostal tam spoustu prostoru, střela na tu brankář Godla nemohl dosáhnout, vedeme 1-0. Dáme si chvilkový talk, proč teďkom nevycházeli videa, nebo talk spíš, počkat, teďka musím vychytat šanci, je to tady, dobrý, cedím, má první zákrok. Videa nevycházeli, je to jednoduché, protože se mi prostě nechtělo a přemýšlel jsem, co bude dál, budou nějaké změny na mojem kanále. Něco málo už jsem přibližoval a na včerejším streamu, který byl v pátek, dochce, teďka vám vpravo vyjede záznam, můžete se na to mrknout, tam jsem, gól, 2-0, Plášek, druhý gól v zápase a my vedeme o dvě branky, dobrá práce, takový šobráček, ale byl tam. Takže zpět k tomu, kdo by měl zájem, může teďka se mrknout na stream, který vám vyjede v pravém horním vrhu, v rohu. Záznam je to a tam jsem vysvětloval co a jak, co bude dál. Udělám na to asi speciální video, ještě nevím, každopádně teďka se budou dít nějaké změny na mém kanále, nebo teďkom ne, ale budou změny na mém kanále. A to jestli budou dobré nebo špatné, to uvidíte sami nebo posoudíte sami. Takže videa nebyly kvůli tomu, že se mi prostě nechtělo, vysvětloval jsem tam i proč se mi nechce ty videa dělat. Nebudu to říkat tady v tomto videu, znova nebudu to opakovat, udělám na to spíš zvlášť video. Teďka ale pojďme sem věnovat zpátky zápasu, to bylo jen takové rychlé info, co se bude dít, nebo že se bude něco dít spíš, to se bude dít teda, vyjde zvlášť ve videu, nebo se na to mrkněte na záznamu toho streamu. Teď už se jdu zpátky soustředit na zápas, protože Čučman, už si to mířil směrem ke mně, ale rychle ho zastaví naši obránci. Kudrna, směrem ke mně, asi trošičku povědu, bude střílet cedník, zastavuje, nechci tady bulit, takže rozehraju tady na Škurka. Dobrá práce a pozor, tam byl faul, to znamená, že byl na přesilovku a to znamená, že do ruk si beru náš tým já. Je to už klasika, pokud máme přesilovou hru, tak se týmu ujmu já a zkusím tu přesilovou hru proměnit. Anděl, dělovka, přijmul prostředka brány dorážky, které teďka ten předělavce moc nechybilo, ale hned teďkom fauluju i já a jdeme zpátky obdaný, bude se 4-4. Škoda toho, trošičku zbytečný faul, ale stane se. Čučman, střelá, cedník se dobře přemístil k pravé tyči a utěsnil tam mezírky. Tam měl dobře nastavenou hokejku, teďka kratička přesilovka Litvínova. Kaše, cedník dobře si povíjel proti té střele a utěsnil. Teďka budou kombinovat hráči Litvínova, Kudrna. A dobře ho tam teďka tvrdě odzbrojil jeden z našich obránců, ale Kudrna je zpátky na puku, střela, cedník si ho našel a vyrazil lapačkou. Ale to byl takový neúplně jistý zákrok, Pisík, Kudrna, cedník, teďka Betonama se roztáhl na brankovišti, ale tam teďka bojují naši hráči o ten puk, cedník, výborná práce, cedník drží, nedrží, toto je tak blbě udělané v tom NL-ku, tady toto, ten brankář si vždycky srazí ten puk do vlastní brány při takových těch zákrokech, toto mě štve na letošním NHL-ku, protože ten se tam válí, ten brankář, a naši, moji obránci nejsou schopni ten puk nějak přikryt, nebo nějakým způsobem udrže tak, aby si ho nesklepl ten brankář sám do vlastní brány. Smůla, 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 cení tam převedl pěkný zákrok, ale opět a to nesmí chybět takový zákrok nebo takový blbý gol v žádném videu za cedníka. Bude střílet, asi musím těsnit tyčku, na střed Koblasa, cedník se dobře dostal, no ale rychle zpátky. Rašner, ale Rašner nevyhodil dobře puk, Válek, cedník musí, ne, Zeman, dává ještě pod sebe, Šalda, Koblasa, střela, cedník, tečovaná, cedník drží. Nahodil sprintuje směr brána Godla, už je přes modrou čáru přejel, zkusí vytřelit, ale bylo to zblokované, teďka dorážka ještě jedna a my vedeme zase o dva góly, protože Klímek zasunul puk nebo vystřelil puk do prázdné brány po nepovedené střele jednoho z našich hráčů, ta střela šla jenom do betonu, ale Klímek už to měl teďka velice jednoduché a nemýlil se, my vedeme 3-1, dobrá práce, toto už by nebylo možné, kdyby to neproměnilo.
Klímek teďkom. Dobře tam našel Menšíka, ten jde sám na Godlu, zkusil ho vymíchat, ale Godla byl připraven na tuto variantu zakončení, který teďka zaváží puk do útočného pásma, zkusí vystřelit, ne, tam ho, dobře, ještě si ten puk dojel, ale Godla byl na to připraven. Poslední 10 vteřin, souboj u mantenu za bránou, ještě jedna střela se nám možná podaří, co by Řezniček to musel ale vystřelit už teď, Plášek zkusí to, ne, mohl to zkusit radši backendem. První třetina končí stavem 3-1. Cedník převedl pár dobrých zákroků, ale jeden vlastňák to úplně stráží. Pojďme zpět do zápasu. Je to samozřejmě poslední zápas této sezony. Olomouc nebo náš tým už nemá být šanci ani předposlední, už jsme jasně poslední, ale mohli bychom tento poslední zápas dotáhnout do vítězného konce a předvést ještě pár posledních zákroků v dresu Olomouce. Oleš, teďko už v útočném pásmu, zkusí prověřit Godlu, zkusí, a tato střela neměla šanci na úspěch, ale Oleš si zpátky vybojoval ten puk, Rašner, jakož mohla by střela, dal to radši na Pláška, a Litvinov teďko uklidňuje situaci. Cedník musí být v pozoru, bude střílet, ne, vypadá to, že to bude spíš nahrávat. Heinen, Cedník kryje a opět tady nechci rozehrávku Bully, tak to radši rozehraju. Plášek v útočném pásmu, a byl tam tvrdě strázen u mantinelu, ale podle rozhodčích čistě. A co teďka, je to zase Kaše na pravé straně, nevím který, z těch dvou bratrů. Kaše, střela z první, naprosto nehlídaný Heinen na kruhu a střelu umístil přesně ke vzdálenější tyči. Cedník v tento moment naprosto bezmocný, podívejte se na to, tam se na to vykašlal jeden z našich borců. Kašeho nahrávka byla úplně přesná, tam to nezvládl dojet náš borec s číslem 8732. Snad tato přeslovka bude lepší než ta předešla, ale teďka už vím, že nevyhrajeme Bůli, protože jsem tam přehmátl Šalda, osobu ze Litvínov, jo, nakonec ano, Kučera je ten, který má puk. Heine, nesmí se bránit, hoši, co děláš, střela, nakonec naštěstí zblokovaná, minutka z přeslovky už je pryč, teďka tady zkusíme poslat do brejku Nahodila, který má dobrou rychlost, tady si zkusíme, ne, dáme klíčku do protipohybu, střela a vedeme opět o dva góly. Nahodil to vymyslel parádně, natáhl si puk směrem do středu kluziště a potom poslal střelu do protipohybu brankáře Godly, který s tím nemohl asi absolutně nic udělat. Podívejte se na to, krásně vymyšlené, pěkná nahrávka do středu kluziště a po zemi k tyči, jako když se kope penalta ve fotbale, po zemi k tyči a brankář nemá nárok tuto střelu chytit. 4-2. Myslím, je pod tlakem Litvinovských, Kaše ten puk vybojoval, bude střílet. A je to tady, Kaše proklíčkoval naší obranou a pak mi backendem poslal puk do levého horního růžku. Nemohl jsem nic dělat, nevím, jestli jsem mohl něco dělat, když tak mi to napište do komentářů, ale mohl jsem možná vyjet trošičku a tam jednoduše proklouzl Kaše naší obranou, zase provedeme pouze jeden gol. Ale ve straně je Kaše, další Kaše, střela, Cedník vyráží do levého rohu. Zase Kaše na Kaši, Pisík, Kaše na Kaši, Heinen. Kde je puk, nakonec to naši obránci přečkali a my budeme hrát další přesilovou hru, pojďme ji znova využít. Zkusíme, ne, není komu teďkom, teď to tady zkusím procpat, olej z otočky, dobrý zákrok Godly. Ale pěkná střela, dáme to na modrou čáru, Klímek, tady, Rašner, dělovka, ale strefil pouze prvního hráče, to musela být štiplavá střela. To se podařilo, výborná práce, na druhé straně, ale zase tam byla hokejka jednoho z bránících hráčů, no tak ještě udržel pásmo. Teda udržel puk na hokejce, Plášek, máme v plný tlak, nahrávka, ta nemůže teďka projít, protože tam je spoustu hokejek, ještě máme plný tlak, tak to zkusíme teďko využít, honem rychle, Plášek, ještě 17 vteřin plného tlaku, ale Plášek teďkom ten puk ztratil, vypadá to, že z toho ještě bude faul našich a my budeme muset dát zase oslabení. Menšík se dostal do šance, Andělová střela, ale vyrážička Godly teďkom byla v pohotovosti, pěkná střela. A my aspoň teďka šetříme drahocené vteřinky, Menšík, Anděl, zkusil to z první, ale zase zblokovaná střela. Kaše má teďka spoustu prostoru na pravé straně, uvidíme si do nahrávky. Vypadá to, že ne, vál to na sebe, střílel, teď jsem to trošičku uspěchal, střela, kde je ten puk, Cedník teďka dobře, bacha na to, Cedník si ho našel, kritická situace v našem brankovišti, ale všecko jsem to vyřešil. Abdul na Kudrnu, Kudrna se vyhnul našemu obránci a míří si to směrem na mě, Kudrna, na, tady má Buta. Cedník dobře si pověl proti té střele a vyrazil. Řezniček bojuje u mantinelu. Dobře, nahrávka, rychle, kde je ten puk? Yes, dobře, teďka naše obrana a i Cedník teďka utěsnili veškeré mezírky a puk neprošel za moje záda. Musil, pojď, nedáš, dostaneš. 2 minutky do konce, ale tam byl zase zbytečný, naprosto zbytečný faul z naší strany, aby měl hrát další oslabení. Je to Good, který si to táhne směrem ke mně a dobře zase na naše obránce.
Hazování po mojí pravici vyhrávají hráči Litvajzu. Jaksova střela a Cenník teďka dobře se roztáhl na brankovišti a Lapačkou opět vyrazil a další dobrý zákrok. Kuk je v pravé straně a tady teďko dobře hraje Rašner. Manažer na mantinel, ale dostal se puk ke Strapáčovi, ten vyhazuje puk, propadl kolem mantinelu. Hajne nabírá rychlost, už je v útočném pásmu. Tady je Kaše, střela, podobný gól jako co dal Nahodil. Natáhl si puk do středu, do prostředka kluziště a pak to poslal ke vzdálenější tyči do protipohybu 4-4. Je to kol do šatny, 15 vteřin před koncem druhé třetiny. Škoda toho, to jsme mohli ubránit, tam jsem ale asi moc vyjel na levou stranu a tu pravou jsem nechal zbytečně moc odkrytou, což je škoda. Černý. A konec druhé třetiny, která přinesla kolik? 3-1, 4, další 4 góly podle mě do kasy, jestli mi matematika nešálí. No a uvidíme, co se stane v druhé třetině. Po druhé třetině Litvínov nastřelí aktivnější, i když my máme méně střel, tak máme stejný počet gólů, takže efektivita je trošičku lepší na naší straně. Uvidíme, co přinese poslední třetina tohohle zápasu. Oleš, Plášek by si mohl jít pro hat-trick před bránu. Oleš, ale teďka už mohl radši střílet, tam ještě vymyslel nějaké kravoviny. Škurek, Rašnerová střela, teďka nebezpečná, ale myslím, že Godla zasáhl, nebo to byla tyčka, teďka nevím. Včera co vymyslí, dává to na druhou stranu, do druhé vlny, ale tam rychle zastaví, zase zasáhli obranci týma. Střela, která mířila do brány, ale Godla ji vyhrazil a potom přikrývá puk. Posílá na Kučeru, Kučera poprvé mantenu, zkusí něco vymyslet, dává puk na Musilova střela do vyrážečky Godly. Ten puk se odrazil Gorsavovi, ten dává na pod sebe na Švrčka, Švrček na Řeznička, Orsava, ale už mohl radši střílet. Teďka už dostřelej, ještě dobrá dělovka, ale opět Godlova a vyrážečka v pohotovosti. Musil za bránou, ten puk prokouzl až na našeho obránce, Švrček to dojel. Kučera, Orsava z otočky a ještě teďka zkus to tam napravit. Ne, všechny mezírky opět Godla otěsnil. Musil, Švrčková střela a zase vyrážička Godly, teďka máme dobrý tlak. A Zile ještě nevybojoval ten puk, Kučera, Orsava a ten puk už přišel, Zile už Litvínov osvobodí. V souboji u mantinelu a udržel ten puk, má Menšíka, Menšík to zkusí vystřelit, ale zase tam dobře dostáhl Godla. Teďka spoustu střel, spoustu šancí, není možné Godlu prostřelit. Válek na pravé straně, bude střílet, ne to Šalda, který má puk na svoji holi. Střela, Cedník teďka převedl dobrý zákrok. Nahodil, střela mezi betony a je to gól, nakonec to Godlovi propadlo za záda a puk se dokutálel až za brankovou čáru a my tak teďka vedeme o jeden gól 5-4, tak to mě teďkom zajímá, kudy to propadlo, protože ta střela vypadala, že Godla taktéž si puk sám strazil omylem do vlastní brány, když si sedal, jak chtěl utěsnit ten puk, aby mu neprošel za záda, tak si na ten puk sedl a poslal ho ještě prudčejc do svojí vlastní brány. Prostě fyzika tady úplně nefunguje, fyzikální zákony v téhle hře, ale je to v náš prospěch tentokrát. Rašner a ten puk ztratil a je to Hajnen, teďka může jít do přečíslení 2 na 1. Hajnen, Cedník si pověl a dorážka Kašeho už nebyla k nezastavení. Tam to byla přečíslení 2 na 1 a Kaše opět srovnává krok s náma. První puk jsem docela solidně chytil, ale na tu dorážku samozřejmě už jsem byl krátký, to nešlo nijak zastavit. Tam byl hlavně problém toho přečíslení a ten obránce náš to úplně nedojel. Mohl tam ještě nějak zastavit toho Kašeho, ale bohužel. Půjde do střelení nebo půjde do nahrávky, Pisik si stál puk na celé hřiště, tady je Kaše. Cedník si pověl, rychle zpátky k tyči. Au, zase nebezpečné chvíle v mojem brankovišti. Kurek tam byl zastaven a byl tam zase naprosto zbytečný faul jednoho z našich borců a my půjdeme hrát oslabení. Ježišmarja, hoši, ty fauly jsou takové zbytečné, kdyby ty fauly aspoň stálo za to, ale my máme puk v útočném pásmu a je to gól, úplně zbytečný faul nás stojí remízu zatím v tomhletom zápasu a Hajnen je ten šťastlivec, který toho góla dál, nicméně do konce zápasu máme 2,5 minuty, to znamená, že já si jdu vzít tým do našich rukou a zkusím to srovnat nějakým způsobem, jsou zvědavý, jestli se mi to podaří nebo ne. Aktuální stále skóre je 5-6. Musil jde na bully, máme na to 2,5 minutky, aby jsme to srovnali. Nevím, jestli půjdeme už do 6, ještě asi ne, vyhrané bully z naší strany. Vezmeme to tady, zkusíme proklouznout mezi těma dvouma obráncema. Pod sebe nahrávka, ale tam rychle odzbrojený jeden z našich borců, teďka se to dostalo ještě k nám. Ale ta nahrávka se nepodařila. Good, macha na fauly, good proklouzl. Škurek, hoši, proč tady šel? A zase zbytečný faul, ach bože. Tak pojď, vyhraj bully a půjdeme i tak do 5 hráčů. Zkusíme to srovnat, no to bychom museli vyhrát bully. Jaks,
ještě pojde, to je ten puk, Písek, Kudrna, potřebujeme získat puk honem rychle. Ondrušek, good, dobrá práce a potřebuji, aby Cedník vyspěchal z brány teďko, ale vyspěchal pořádně rychle, sprinty. Tak, hrajeme 5 proti 5, ale jsme bez brankáře. Zkus nahrávka, ale to byla nahrávka jaká? Panenko Maria, zkus ho dohrát, zkus ho dohrát, zkus ho dohrát. Kudrna trefuje prázdnou bránu, využívají přestovku a skóre 7-5. Souboj o Montenegro poslední 20 vteřin a Litvinovští stále mají puk. Já to zkusím ještě jednou bez brankáře, poslední 18 vteřin, Cedník už sprintuje. Pojď Rašner, pojď, ujedím tady mezi ty dva hráče. Nazdar pod sebe, střela do prázdné brány, ale fantastický Godla ještě. Teďko vytáhl dobrý zákrok, Oleš to zkusí, Godla utěsnil. Vyhraj Bully, ještě dáme jednu bombu, třeba to skorigujeme. Ne, Bully se mi nepodařilo vyhrát a to bude konec zápasu, konec Cedníka v sezóně a konec Cedníka v dresu Olomouce. Poslední zápas jsem doufal, že se mi podaří aspoň vyhrát, ale nepodařilo se mi ani to. Na straně 32-31, ale efektivita se přehoupla na stranu Litvinova. No, se 32 střel 7 gólů, je to dost. Trošičku mě to mrzí, opravdu jsem doufal, že poslední zápas se nám podaří vyhrát, ale nepodařilo se ani to. Každopádně sezona pro nás končí, jsme na posledním místě z 52 zápasů, máme 41 bodů, nemáme ani bod na zápas. Samozřejmě je to díky tomu, že jsem chytal já, dostal jsem spoustu gólů. Je to poprvé, co jsem tento mod za brankáře hrál a dělal jsem z toho videa. Ze začátku mi to nešlo vůbec, myslím si, že postupně jsem se zlepšoval a že teď ke konci už to nebylo úplně zas tak špatné. Váš názor samozřejmě chci slyšet do komentářů, jestli jsem furt stejně špatný, nebo jestli jsem se trošičku zlepšil. Za mě, můj osobní pocit je, že jsem se spoustu zlepšil, ale mám hodně vyhrát k tomuto modu. Je to hlavně to, jak často ti hráči faulují, to je jedna věc. A druhá věc je, kolik vlastňáků padá. Prostě já jsem za tu sezónu jsem dostal tolik vlastňáků, že bych to nespočítal na prstech jedné ruky. To se samozřejmě nechci vymlouvat, ale je to tak, vy co to sledujete pravidelně, tak mi musíte dát za pravdu, že těch vlastňáků a takových těch zvláštních gólů, jako třeba tomu bylo dnes, ten třetí, nebo který to byl, padlo hrozně a hrozně moc. To jsou góly prostě, za které já ani nemůžu, samozřejmě bylo jich tam daleko víc těch, které jsem chytat mohl, ale to bylo díky tomu, že jsem to neuměl, ale znovu opakuju, myslím si, že jsem se zlepšil za celou tu dobu, co to hraju od začátku, tak si myslím, že jsem se zlepšil. My se teďka pojďme společně podívat na to, kdo tu sezonu nakonec vyhraje. Tak prolupkal jsem se až do finále, které je paradoxně zápas semifinále, což je Sparta proti Třinci, což bylo takové předčasné finále i tady u nás ve Reálu, kdy se hrálo Sparta proti Třinci a Třinec poprvé v historii otočil ze sérii ze 3-0 na 4-3 v jejich prospěch. A uvidíme, který z těchto dvou týmů to finále nakonec vyhraje. Aktuálně to můžete sledovat tady uprostředka obrazovky. Sparta vede 2-1, teďkon Sparta vede 3-1 a uvidíme, ne, 2-3. A konec playoff, šampioni, aspoň tady u nás ve virtuální světě se stávají hráči Sparty. Congratulations, dokončili jste režim sezóny, děkuji. A co bude dál? Tak já už to tady musím ukončit, OK. Rychle odkazy, takže teď už to můžu jenom ukončit a tímhle tím ukončuju i sezónu Cedníka v Extralize za tým HC Kohoutí Olomouc. Bavilo mě to, i když to mělo nějaké ty muchy, které jsem vám říkal, týkající se hrozně moc vyloučení, hrozně málo střelby, hrozně málo proměňování šanci a hrozně moc vlastních gólů. Nicméně s tím já nic neudělám, nejsem vývojář této hry. Doufám, že se vám tato celá sezóna líbila, doufám, že se vám ty videa líbily, doufám, že jste se pobavili u toho. Pokud ano, dejte mi like a kdo ještě nemá odběr, tak odběr. Taky vás poprosím, pokud chcete vás a zajímá vás můj amatérský hokejový život, nezapomeňte mi dát follow na Instagramu. Já to teda tímto končím, like, koment, odběr, moc krát vám děkuju za veškerou podporu v téhleté sezóně a budu se u vás těšit. Z dalšího působení Cedníka, možná za mořem, možná ve Finsku, ve severských zemích, to se ještě rozhodnu, ale mám s Cedníkem nějaké plány. Pokud chcete vidět, jaké se chystají změny, nebo co se bude měnit na mém kanále, tak si počkejte na vyjádření, které bych chtěl natočit, anebo si pusťte záznam streamu, který se konal v pátek. Odkaz v popisku videa, nebo vám to vyjde teďko tady. Like, koment, odběr ještě jednou, mějte se fanfárově, moc krát děkuji a budu se těšit u dalšího videa. Čus.